Jménem společnosti T-Soft zdravím všechny diváky. Dovolte mi, abych vám prostřednictvím tohoto videa stručně představil elektronické řešení dotací. Řešení Grados usnadňuje komunikaci mezi žadateli a úřadem. Dále se zabývá celým procesem schvalování dotací až po následné vyúčtování a kontrolu. Moderním trendem veřejné správy je otevřenost. K tomu přispívá elektronická forma komunikace a výměny dokumentů. V tomto případě podání žádosti i s přílohami a sledování stavu žádosti z webových stránek města. Odeslané informace jsou zpracovány v softwaru Grados, kde postoupí celým procesem schvalování od formální kontroly až po vyúčtování a kontrolu dotací. Na tomto snímku můžete vidět jednu ze 3 obrazovek, které jsme vybrali pro ukázku uživatelského rozhraní. Zde detail žádosti, kde můžeme přehledně vyčíst například stav žádosti, požadované finanční prostředky a částku, která byla schválena zastupitelstvem. Na záložce Projekt vidíme název projektu, účel projektu a připojené přílohy. V historii lze přehledně prohlížet, co se s žádostí dělo od doby jejího vzniku až po kontrolu vyúčtování. Použití našeho řešení má mnoho výhod, jak z pohledu žadatelů, tak z pohledu úřadu. Žadatelům usnadňuje proces podání žádosti z webu města, následnou komunikaci s úřadem a průběžné i zpětné sledování stavu žádosti. Úřadu pomáhá tvorbou šablon a generováním dokumentů, dohledem nad celým procesem schvalování a propojením na ostatní systémy úřadu, jako jsou například spisová služba či ekonomické systémy. Děkuji vám za pozornost, věřím, že i vám přispěje naše řešení k přehlednému a rychlému vypořádání dotační agendy. V případě zájmu nás neváhejte kontaktovat. Rádi zodpovíme vaše dotazy a necháme vás software vyzkoušet. Více informací naleznete na webových stránkách tsoft.cz.